A mrznout by mělo i v následujících dnech. Podle předpovědi se má oteplit až v polovině února. Palachovu oběti dnes připomněla celá republika. Pietní akce se konala v jeho rodných Všetatech. Odtud se do Prahy převezlo symbolicky zažehnuté světlo. Ve Zlíně zase vznikl rekordně dlouhý řetěz ze svíček. Porazit hnutí ANO i ostatní politické strany ve volbách do Evropského parlamentu. S takovým cílem jdou do voleb Piráti. Jedničkou na kandidátce bude Marcel Kolaja. Strana o tom dnes rozhodla na svém celostátním fóru. Předseda vlády Andrej Babiš dnes ukončil oficiální návštěvu Asie. Poslední zastávkou jeho podnikatelské mise byla indická metropole Dillí, kde se premiér setkal s tamním prezidentem. Krátce předtím Andrej Babiš slavnostně otevřel závody dvou českých firem. Prstýnek nebo náušnice k výročí svatby potěší asi každou ženu. Muž, který si přál zůstat v anonymitě, si ale u jednoho pražského zlatnictví objednal zlaté vejce za několik milionů korun. Nechal se inspirovat slavnými Faberžého vejci. To jeho se ale navíc otevírá do tvaru růže a hraje smetanovou Vltavu. Ostře sledovaná schůzka mezi severokorejským diktátorem Kim Jong-unem a prezidentem Spojených států Donaldem Trumpem by se měla uskutečnit na konci února. Druhé setkání vůdců jaderných mocností už potvrdil Bílý dům. Dnes nad ránem v Hradci Králové podle policie opilý muž poničil 18 zaparkovaných aut, kterým ukopal zrcátka a ulámal stěrače. Vandal toho prý nechal až ve chvíli, kdy ho vyrušila policejní hlídka. Trosky z diva zničily i vinici místního zámku. Na pondělí proto magistrát města svolal krizový štáb, který rozhodne, co se zdí bude dál. Proti návrhu se už postavily organizace, které sdružují téměř milion lidí, a jejich zástupci chtějí, aby se problém projednal v parlamentu.